Začalo zajímat, protože mi přišlo, že ten náš příběh o té Mnichovské dohodě a o Janu Masarykovi a vůbec o působení jakoby našich, řekněme, nejenom politiků, ale vůbec našich lidí v zahraničí je vždycky sploštilej, protože se na to díváme moc zevnitř. A teď jsem se na to pojel zvenku, na ten příběh, tak mě to začalo zajímat. Dobrý den, herr Masaryk. Pojďte dál, komráde, čekám na vás. Tady můj přítel mě doprovází. Měli jsme tady psa. Taky mě všude doprovázel. No to musím dát utratit. Dostal vzteklinu. Ano, jakoby cítím jistou zodpovědnost samozřejmě k tomu, že tady máme téma Jan Masaryk a Mnichovská dohoda, což jsou obě velmi zajímavý, jakoby větší, řekněme, témata. Na druhou stranu pro mě to není nějaká překážka, protože jsou to přesně věci, které si vybírám. A nakonec se vždycky soustředím na ten lidský příběh toho, ať už té dějinné události, nebo té postavy. To znamená, jak si zase to velké téma zmenším, nebo se mám touhu zmenšit do něčeho, čemu každý rozumí, a co je vlastně lidský příběh jako do boj dobra proti zlu, nebo příběh o vnitřní nejistotě a tak dále. Takže tím vlastně nemám ambici dělat z toho nějakou fresku, ale vlastně z toho lidský příběh a jako lidský příběh toho já se nebojím. I know that we drank to the last hour, but if by any chance you get cure of your madness, come see me in New York, okay? I would love to, but I am afraid I'm going to stay mad. You'll get better. But don't become boring. Don't bother coming if you do. Jsme se snažili udělat příběh o Janu Masarykovi, o tom, jak to prožívá on, co zažil on. To znamená, jakoby ta politická linka je vlastně to prostředí, v kterém on působí, je to ten kontext, ale ten příběh je o něm, o jeho duši a o jeho, řekněme, vnitřním souboji a vůbec souboji vlastně s životem a o tom, jak se snaží se s tím úkolem, který dostal, vypořádat. Ten film neměl příliš velký rozpočet na to, jak vypadá. Jinými slovy, jako všichni ty lidi, kteří na tom pracovali, architekt, produkční, můj asistent, kameraman, prostě maskér, všichni, co na tom filmu dělali, museli do toho filmu vložit prostě ne 100, ale 130%, protože jinak by to prostě nevzniklo, ten film. A všichni to udělali a to, že teď mají za to nominace, jsem strašně rád, protože prostě si je zasloužej. Je pravda, že jako myslím, že dialogy mezi Karlem a Oldřichem Kaiserem patří k tomu nejlepšímu, jako možná co v tom filmu je. Na druhou stranu prostě je to příběh a je to příběh, který není o nich dvou. To the world's last film. To the last hour. Oh. Where did you say you were from? Czechoslovakia. Where's that? In Germany. Jan Masaryk mluví anglicky a vlastně ten příběh je o tom, že má přesvědčit Angličany, aby mu pomohli, tak nelze to dělat s dubbingem. Prostě to je jedna věc, to je jako film na lyžích, prostě na sněhu, to prostě bez toho nejde. A druhá věc je, že si myslím, že už je konec a naštěstí té doby, kdy se u nás točily filmy, kde prostě, nebo televizní seriály, kde prostě vystupují známí osobnosti a mluví česky a prostě myslím si, že to nefunguje. Opačně to jde, ale na to jsme zvyklí z Hollywoodu, ale jako pro Česko si myslím, že to nefunguje, navíc si myslím, že angličtina dneska nikoho
jako nerozhodí. Jako a teď jsem byl nadšený, že kinaři si sami řekli o to, že to chtějí v anglické verzi úplně jako jednohlasně a myslím si, že jako to dneska už nikoho nemůže jako odradit. Stop that, Excellency!